čtvrtek 14. března proběhlo na Střední průmyslové škole strojní a elektrotechnické v Liberci oficiální otevření nově vzniklého centra pro odborné vzdělávání. Slavnostního přestřižení pásky se zúčastnil například pan Martin Půta, který zastupuje funkci hejtmana Libereckého kraje, senátor parlamentu České republiky pan inženýr Michael Canov, v neposlední řadě zde také byl pan inženýr Jiří Zajíček. Samotné centrum nabízí hned několik odborných učeben, které jsou vybaveny moderními technologiemi. V těchto učebnách bude probíhat výuka zaměřená například na mechatroniku, nebo se zde mimo jiné budou studenti učit programovat automatickou výrobní linku nebo samotné výrobní roboty, se kterými se v průmyslu můžeme běžně setkat. Samotné centrum pomůže nynějším a budoucím studentům rozvíjet své dovednosti v oblastech odborného vzdělávání a poskytne jim tak možnost lepšího budoucího uplatnění na trhu práce.